Barcelona, kde jste už dalšího. Dneska si ukážeme tady update z Chillbreaku, neboli v překladu útěk z vězení. Je tady nový únik, nově, že se nebudou už sekat vlaky, a nebo aspoň trošičku se nebudou sekat, takže to si určitě vyzkoušíme. A taky, že tam jsou nový kola, která vypadají takto, jak můžete vidět, stojí 10 tisíc a jedny kola tam jsou ve slevě. Takže my si to tadyhle ukážeme, nový Jetwheel, vlak byl upgradeován, nový únik, to si ukážeme. Když se tady spawneme jako vězeň, tak takhle půjdeme. A je tam i jeden nový secret, takže určitě se brzo těšte, že již brzy budou další video ze secretu. Dříve jsem mi video ze secretu dělal v angličtině. No, teďko nemáte tady úplnou kvalitu, ale tak my si chvíli počkáme, než se to tadyhle načte. Cancel jailbreak, protože jak se hnedka připojíme, tak to není úplně načte. A takže to je s červeným, my si tadyhle teďko utečeme. Takže my tohle podržíme, tím spadneme do takhle do příkopu. Tadyhle díky tomu jedeme, takže bych vám doporučoval jít po vodě, protože díky tomu budeme rychlejší, jak tady můžeme vidět. Takže můžeme utéct pak tadyhle, což se dostaneme pak semhle. Nebo pak náš může spoutat, jasně. Docela dost otravuju nějakou dobu. No a jinak, jak tady můžeme vidět, tak se nám tady vrátilo zpátky tadyhle to explodovat tuhle zeď. Už to není tak, že by to bylo tady, ale už to je zpátky tam. Ok. Jinak, jak můžete vidět, kolik mám peněz, tak jak jsem říkal, už je soutěž. Budete mít video v popisku videa, když tam bude 3 lajky, odmyslete si tyhle ty 3 nuly, tak tam bude prostě trojka, tak za 3 lajky bude tahle ta speciální česka, takhle tenhle speciální revolut. Okay. My se vrátíme zpátky semhle k tomu, a pokud mě ty konce se tady nespoutá, protože tady jich je docela dost, takže určitě choďme po vodě. Takže když půjdeme semhle, tak už jsem říkal, že se dostaneme semhle. Potom, když půjdeme dál, tak tadyhle budeme mít další díru. Tadyhle už je to proti, takže bych vám radil chodit tady. A tady je Secret Work at a Pizza Place Brothers of Pizza, nějaký krunýře tady. Což je teda hra Work at a Pizza Place. Koukám, že tadyhle mají celo dost ještě starý logo Duel. Takže celá dost hraná hra, docela dost stará. Já čekám. No, tak tady je asi logo jediný. Work It a Pizza Place, docela dobrá hra, docela nedávno jsem ji hrál, takže tak. Takže tadyhle je Pizza Box z toho. Potom tadyhle můžeme utéct a tadyhle je kanalizace, tadyhle za tou věznicí, tadyhle kdyby jsme jinak byli. Potom další, pak tam máme. Tadyhle to je bohužel zavřený, ale odhaduji, že tam pak příště něco bude, nějaký secret nebo nevím, něco, co někam povede, úplně nevím. A pak tadyhle máme tohle a díky tomu utečeme tadyhle, takhle. Takže my si tadyhle vezmeme auto a nyní pojedeme do tuningu, si tam něco vytunujeme. Jsem si vzpomněla na to, že obě jsme si ukázali tadyhle to, jaká je ta střelnice, takže se tam zatím nic nezměnilo, že už to je takhle. Jenom ty věci, na který se střílí prostě nějaký ten terč. Ale já už to nebudu fakt protahovat a vrátím se, až si tamhle budeme tunit auto. Takže jsme tady, máme tady tohle a jsou tadyhle nový jet tyhle sty. Tadyhle ty nový jet a proč mě to vyhodilo? Cože, to je takhle možný? Což? Jak to udělal? No, koupíme každopádně tady. Hej, což? On má nějaký autoarest. Cože? Hey, what? Hacker? No, to já nechápu, ale každopádně už jsem policajt, takže aspoň nějaký toto. Takže tadyhle přidali takhle nový jet za 10 tisíc, my si tady koupíme. Jinak tadyhle už dál
Bohužel tady, jak můžeme vidět, nic nepřidali. Ten písek už tady bylo, takže tady to tady už všechno takhle bylo. Takhle, klasicky. Takže jenom tadyhle přidali tyhle jet kola a to bude asi, a to je tadyhle pro tento update všechno. Byl tam přidaný ten nový únik a to je úplně všechno. Ok, tohle bude pro toto video všechno. Palcujte, odebírejte a bye bye bye. Bye bye. Bye bye bye.